Ať se to možná nezdá, tak i v našem sousedství se mohly odehrát zajímavé příběhy. Příkladem toho je i pan Vladislav Veselý, zakladatel občanského fóra v Telči. Ale pěkně po pořádku. Pan Veselý se narodil 16. srpna 1948 v Počátkách. Své dětství strávil v Mrákotíně. Jako malý si často hrál v lese na partizány, v zimě lyžoval a občas i drobně pytlačil. Byl dobrý student, rád četl a ve škole měl nejraději matematiku. První zárodky jeho averze vůči režimu začaly již v raném věku. Jeho sousedům, většinou největším sedlákům, zabavovali majetek, ale tou dobou se ještě o politiku nezajímal. Vše se ale změnilo v období jeho rané dospělosti. Nad studiem ani neuvažoval, protože i řemeslníci si vydělali více než vysokoškoláci. I proto se šel vyučit strojařem v Tesla Jihlava. Tím si o dva roky odložil povinnou vojenskou docházku. Plně se jí ale nevyhnul a roku 1968 na ní přece jen nastoupil. Toho roku se během srpnové okupace projevila tvrdá ruka režimu na něm samotném i na jeho domově. V rozhořčení roztrhl rudé právo a nadával na komunisty. A tak byl 32 dní před před odchodem do civilu zadržen. Svou roli zde se hrál i Miroslav Grebeníček, budoucí politik, předseda KSČM. Pan Veselý byl souzen a po 40 dnech ve vazbě propuštěn. Ač se to zdá jako přehnaný trest kvůli takové maličkosti, pan Veselý se vyhnul přísnějšímu vojenskému trestu. Po tomto excesu pracoval 6 let jako strojař v Tesla Jihlava, kterou následně opustil a byl zaměstnán v masozávodu v Krahučí. S 80. lety se ale začnou šířit myšlenky na svobodu. Václav Havel je čím dál tím populárnější a už v minulém desetiletí sklidila Charta 77 velký úspěch. To zažehne oheň v mnohých srdcích. Pan Veselý samozřejmě velmi riskoval. Kdyby svůj odpor proti komunistům vyjádřil veřejně, mohl ohrozit nejen sebe, ale i svou rodinu. A v těžkých dobách plných strachu roku 89 tak stojí u zrodu občanského fóra. 17. listopadu puká Václavské náměstí v Praze ve švech. Ani Telč ale není pozadu a demonstranti plní celé náměstí. Moc lidu se konečně ukázala v plné síle. O 10 dní později se koná generální stávka. I přes výhrušky vyhození z práce pan Veselý předstoupil před demonstranty a všichni naslouchali jeho hlasu. Lid se konečně vzepřel režimu a vyjádřil svůj názor veřejně. Svobodné volby! Pryč s komunisty! Pryč s útlakem! Se dělo následně už známe z hodin dějepisu. Občanské fórum se po ohromném vítězství rozpadlo na několik politických stran a pan Veselý se stal jedním ze zakládajících členů ODS. I po pádu režimu se omluvy za exces na voní nedočkal. Dnes žije se svou manželkou v Telči a je důkazem toho, že i v našem sousedství se odehrávají pozoruhodné události. Velice děkujeme panu Veselému za to, že jsme mohli jeho zajímavý životní příběh prezentovat před takovou spoustou lidí. Děkujeme i paní Holubové a paní Šelce Volavkové za to, že s námi měli trpělivost. Za náš tým Matouš Veselý, Michála Tomšu, Vojtěch Brtník, Albert Prouza a Radim Šelanda. Děkujeme za pozornost.